celé stvoření. Všechno je zde pro spásu. Boží nekonečný věčný plán je zachránit všechny, které stvořil. Neexistuje jediná duše stvořená pro peklo, ani ne Lucifer, ani Jidáš. Všichni jsou Bohem stvořeni pro nebe. Každá duše. Ale poté něco vstoupilo. Ten, který neslouží, Lucifer se učinil tím, který nechce sloužit Bohu, který chce být sám Bohem. A to bylo pokušení, který ďábel použil, aby zničil Adama a Evu. Řekl jim, budete jako Bůh, když ho neposlechnete, tak se stanete jako Bůh. Hloupě věřili ďáblovi, že je miluje více než Bůh. A upadli. Co se stalo? Co je výsledkem toho, co učinili? Není zrozen ve stavu milosti. Již nemá své právo jít do nebe. Pouze proto, že se narodil. Je pro nás lehčí konat hřích, než konat dobro. Utrpení, utrpení, utrpení všude. Dokonce i ti nejbohatší. I ti nejvíce mocní. Utrpení, utrpení, utrpení. A smrt. Všichni musíme zemřít. Bůh zjevil jedinou cestu, jak vyjít z této zkázy. V tomto čase nejvyšší zjevení, jak zachránit všechny, je možné zachránit všechny duše, dokonce i ty, kteří nechtějí, nejsou připraveni. I ti, kteří nevěří, že mají duši. I ti, kteří nevěří v Boha. Jsou ti, kteří nevěří v Boha. Jsou jako zvířata, nemyslí si, že mají duši, že půjdou do nebe. Že když zemřou, tak je konec. Tak jako zvířata. Nevěří ve věčnost jejich duše. I ti, kteří nevěří, Bůh je chce zachránit. Bůh chce zachránit všechny bez ohledu na překážky. A on nám zjevil nejvyšší zjevení, jak to učinit. Jednota s dvěmi zraněnými a krvácejícími srdci. Jak? Touto modlitbou. To je jediné řešení. Jak zachránit všechny, tato modlitba dvou srdcí lásky. Pán to zjevil malému chlapci. Chválím tě, Otče, že jsi skryl tyto věci před moudrými a učenými a zjevil si je maličkým. Ano, Otče, tak se ti zalíbilo.
Ozbrojme se tímto poselstvím. Leďme ke každé osobě na celém světě. Pošlete tuto zprávu všem, ať nikdo neříká, že nikdy neslyšel o tomto poselství. Můj Bože, má lásku, mé všechno. Děkujeme ti, chválíme tě, uctíváme tě. Děkujeme ti za vše. Chválíme tě, uctíváme tě. Můj Bože, dej nám milost poslouchat tvému hlasu a mít zájem pro dobro všech, pro spásu všech duší a mít chvět se abychom pracovali proto, abychom zachránili všechny, aby žádná duše nebyla ztracena. Jak může být duše ztracena? Jak? Každá jediná duše, která je ztracena, celé stvoření je zbytečné, neužitečné. Celá církev je zbytečná, všechny svátosti, všechna kázání, všechno učení, všechna svěcení, všechny první sliby, všechny katedrály, baziliky, všechny kaple, kostely, vše. Slunce, měsíc, hvězdy, vše je zbytečné. Vzduch. Celé stvoření, zvířata, rostliny, vše je zbytečné, když jedna jediná duše je ztracena. Co získá člověk, když získá celý svět, ale ztratí svou duši? Takový člověk nemá žádný zisk z toho, že se narodil. Pro něho by bylo lepší, kdyby se vůbec nenarodil. Všech 9 měsíců v mateřském lůně bylo zbytečných, když ta duše je ztracená. Copak se vás to nedotýká, že vaši bratři jsou ztraceni, vaši sestry, vaši bližní? Copak se vás to nedotýká? Když máte moc to zastavit, tím, že obětujete vše a žijete tento život dvou srdcí lásky dokonale. Proto neplýtvejme časem kázáním o něčem jiném. Pán mi řekl, kaž pouze toto, dvě srdce lásky, toto jediné řešení. Ať všichni ostatní 500 tisíc kněží na světě, ať ostatní káží o jiných věcech, ale ty se zaměř pouze na toto řešení pro záchranu všech. Jednota s dvěmi zraněnými a krvácejícími srdci lásky. Děkuji ti, můj Bože. Děkuji ti, má lásko. Děkuji ti, mé všechno. Všichni ti, kteří jsou povoláni k této misi, radujte se, protože to, že jste povoláni, ukazuje, že jste Bohu velmi drazí. Jste svatí Pánu. Jste ochráněni. Vyvolení. Jste zvláštním božím lidem.
Pán nedovolí. Aby vaše myšlenky, slova a skutky byly zbytečné, zbytečnými věcmi. Proto se zaměřte pouze na to, co máte být. Kristus řekl i paní Marii svatému Josefovi, proč mě hledáte, co pak nevíte, že musím být tam, kde se jedná o věc mého otce. Prosím, také my buďme pouze tam, kde se jedná o práci našeho Otce nebeského. A zcela naprosto se zaměřme na dvě srdce lásky. A zde na Svaté hoře, toto je země pouze pro dvě srdce lásky. Nic jiného zde nemá být ustanoveno. Žádná jiná zbožnost, jiné náboženství. Můj Bože, má lásko, mé všechno. Musím ti děkovat, nikdy ti nepřestanu děkovat za to, že jsi vyvolil mě, mé bratry a sestry, pro tuto nejvíce zvláštní, speciální misi. A ty jsi přislíbil, že jí dáš tu největší, ten největší úspěch, protože je to tvá věčná vůle, že aby žádná duše nebyla ztracena. Když ji žádná duše nebude ztracena, tato mise je naplněna. V Ninive Jonáš, který nechtěl kázat, ale přesto šel a kázal, každý, dokonce i jejich kočky, psy, slepice se postily. Bůh odstranil trest, zcela ho zrušil. A tak nyní, když my, já a vy, nezáleží na počtu, vidíme tuto potřebu zachránit všechny duše, proto opustíme vše a konejme to, co jsme požádáni konat pro záchranu všech duší. A já vám chci říci, když toto je dosaženo, bude zde taková radost v celém stvoření, taková radost v nebi a na zemi, i v očistci. Když toto je vykonáno celé stvoření, od Adama až do posledního člověka. O můj Bože, budou na věky věku, budeme na věky věku děkovat Bohu za zjevení tohoto jediného řešení pro záchranu všech. Dej nám, Pane, odvahu obejmout a milovat a žít a propagovat dokonale toto jediné řešení, aby již žádná duše nebyla ztracena. Když se jedná o záchranu duší, nesmí být žádný risk v tom, co konáme. Musíme si být 100% jistí v každém kroku. Když nesete misku s vajíčky, velikou misku s 50 vajíčky, jak ji ponesete? Musíte být velmi, velmi pečlivý.
Podívejte se na slepici, která sedí na vajíčkách. Ta slepice se postí kolik dní? Proto, aby zůstala, zahřívala vajíčka. A z nich se potom vyklubou kuřátka. Oběť, kterou tyto slepice konají, proco? Zde je to nejdůležitější ze všech. Spása všech duší, proto obětujme vše. Pán nám řekl, co máme vykonat. Malá oběť. Půst od 6 večer do 6 do rána. Můžete se navečeřit o 5:30. V 6 již nejeste. Malá oběť. Mše svatá. Je to slavnost, kde jíme a pijeme. Svaté schody, to je úžasné místo, kde máte možnost si odpočinout. Je to místo, kde plaveme v oceánu milostí, v krvi mého spasitele, v duši mého spasitele. Vše je připraveno, úžasně připraveno, aby žádná duše nebyla ztracena. Proč nezapomeneme na každý nesmysl a zaměříme se pouze na toto celou svou silou? A nesme tuto zodpovědnost s láskou, kterou nelze vypovědět jako naše paní, jako náš pán, který nesl svůj kříž, objal ho, políbil ho s takovou láskou. Když již byl napůl mrtvý, tím, když ho bičovali a mučili, utrpení, které prožil v Getsemanské zahradě, přesto on přijal kříž s radostí a nesl ho. Nakonec mohl vykřiknout z vrchu kříže, je dokonáno. Naše mise bude dokončena, když již žádná duše nepůjde do pekla, již žádná duše nebude ztracena a Pán nám k tomu dal moc. Pán dal tuto moc lidem, aby zachránil všechny. Tak jako dal andělovi archanděli Michali sílu zachránit všechny anděly. Ty, kteří chtěli následovat Lucifera i do pekla, Michal pro ně bojoval, zachránil je. Děkuji ti, můj Bože, má lásko, mé všechno. Děkuji ti za vše. Děkuji ti za tuto misi, za každou duši, kterou chceš zachránit. Pane, kež tvá nejsvětější, nejmilující víle, nejvíce milující vůle je vykonána v nás a ve všech, nyní i na věky, po celou věčnost, na věky věků. Amen. Is the serenity of